Tak kde je? Tak co máš je? Co myslíš? Šéf bude mít radost. Diamante! Chyťte ho! Se najím po dlouhé době. Diamanty, mistře. Splnil si úkol. Ukradené diamanty časoprostoru budou vráceny kam patří a nyní můžeš jít. Tak co? Máte ty diamanty? Máme problém. Během schůzky tam přiskákal nějaký cirkusák a vyfoukl nám diamanty přímo před očima. Ale mě vůbec nezajímá, co skákal nebo neskákal. Já chci zpátky zásilku svých diamantů. Máte poslední šanci. Šéfe, už se to nikdy nestane. Ale jestli jo, tak skončíte mezi odpadem. Tak pánové, jsme na místě. Jste si jistý, že je tady ten cirkusák? Si píše, tady bude. Nebylo těžké najít to cirkusáka. Hej ty, vrať nám naše diamanty! Dáš si srandu! Kvůli tobě teď víš, že my jsme tady. Ty motorní opici mě našli. Tak pojďte si pro ně. Jito! Proklouzená mezi prsty. Cože?
Šéfe, dejte nám poslední šanci, my to napravíme. Poslední šanci už jste měli, to nejste schopný chytnout ani jednoho blbýho gymnastu? Chci zpátky svoje diamanty! Vás je tolik, on je sám a nejste schopný ho chytnout, já chci zpátky zásilku svých diamantů! A bez ní se nevracejte! To jsou neschopný imbecilové! Ne, to je zase on. Nebylo těžký tě najít, vrať nám naše diamanty. To nejsou vaše diamanty. Špatná odpověď! Nepatří vám. Šéfe, už se nestane. Ale jestli jo, tak skončíte mezi odpadem.